Dobrý den, přátelé. Vítejte, pánové, na dnešním speed datingu. Je to prostě taková klasická seznamovačka, akorát s tím, že je to takzvaná, dalo by se říct, pánská volenka. Děvčata tady jako Zuzka, Brigita, no to je jedno, budou sedět, vy přijdete k ním a máte pouhou jednu minutu, abyste je zaujali. Dobré. Bude to chvilka štěstí, anebo chvilka hororu, která se dá jednu minutu vydržet, že? Tak, pánové, prosím, můžete přistoupit k dámám a započneme odpočítávání první minuty. Čus. Ahoj. Zdar, hej, poslouchej, slyšíš mě? Slyšíš mě? Poslouchej, slyšíš mě? Čus. Ahoj. Čus, jsi nějaký Lumír? Možná to byl můj kolega, který byl taky nesympatický a ty před právě Rošambo. Dám si trochu vody, ať mě vyschne z hrdle. Dobré, tak to je fajn, že mě slyšíš, hej, poslouchej, ne, co mám vůbec říkat, ne, bo to je taková premiéra pro mě, hej, poslouchej, máš rád třeba, dobré, řekni, jaké máš, hej, dobré. Hej, něco ti řeknu, bo, já dělám tak závodní kulturistiku, by tě mohlo zajímat, ťukat takovou svoji sestavu, je to tak jakoby bicák ze předu, to je jakoby z boku, a tady mám kvadricáky vzadu, tak to mám tak jako nabušené. Vypadá to, že máš spoustu myšlenek, ale že je nechceš říct hned na poprvé. Jaké máš rád filmy třeba? Láska nebeská. Co? Láska nebeská. Láska nebeská? Já to vůbec neznám. Víš, to mám ráda já třeba, víš, na čem jsem vyrůstal, úplně nejvíc Predator se Švajcíkem. Znáš Predatora? Je to úplně otvářelo jako mé dětství, ne? Mu tam bylo jednoznačně vidět, jako, že potřebuješ získat teritorium, ne? Mu tam byl taky vetřelec, úplně Švajcík, úplně sejt mu úplně nejvíc, jak to šlo. Já jsem hrál Mortal Kombat, to se neznáš, tam se zabíš, tam máš všechny piče, máš tam mrazíče, ten háš taky kolem mrazivé a já tak úplně, Hej, můžeš něco říct? Posloucháš? Můžu tě opíchat? Hej, tím bodlem. Tak je prdel, víš. A ty tvoje krásné oči. Víš co, ale potom, aj Tango a Cash, neznáš Tango a Cash, ne, tam hrál Stallone, ale on nebyl moc dobrý, to bylo také hodně jako oldschoolové, tak víš co, jsem potom, moc jsem to jako nechytal, ne, protože, ale pak přišlo něco, hej, co mě úplně utvořilo, úplně jsem si řekl, hej, to je moje cesta životem, kterou já bych se chtěl vydat, ne, víš, kdo to byl? Hej, Steven Seagal, hej, Steven Seagal, to je borec úplně největší. Hej, to jsou kozy nebo dvojka prdel na hrudi? Cože? Nic, dobré, nech to být. Dáme si spolu vodu? Dobré. Já ti zarecituju za chvilku, počkej. Dobře. Píče, co ty malé utopil. Dobré, mám to v hase. Dobré, nic ne... Ne, buď klid. Seš jiný než ostatní. Pak dal Double Impact, hej, to není pornofilm, to si nemyslí, ten jenom je akčňák. A tam se ukázal, že je dobrý herec a pak přišel, hej, holka, posluchej, hej, slyšíš mě, univerzální voják. Víš, kým tam hrál Dolph Lundgren. Hej, Dolph Lundgren, to je podle mě nejen akční hvězda, ale to je hodně takový charakterní herec, úplně nejvíc. Víš, co by podle mě mohl hrát? Dolph Lundgren, Otela. Dobré, bo jsem chvilku kůřil, pak se to vyzral. A teď jedu doutníky hodně kubanské. Bo já mám na kubanské doutníky, víš? Mm-hmm. Můžu ti zaspívat písničku, co jsem složil, taky pop folk? Jo, jasně, já mám černý ráda hudbu. Černý okybeče, ovečky zateče, píče. Děkujeme, tak. Dobré, hej, já jdu za další kobra, ale ty jsi dobrá kobra. Úplně nejsi dobrá kobra. Radši tam nechoď, jako nebo končíš. Čus. Máš tu volno? Já vím, že máš moc smutek kvůli tomu. Hej, já mám také různé taktiky, teď na tu kobru jsem zkoušel něco, co moc nesafungovalo, ale ty sledu, co udělám na tebe. Hej, ty jsi Vietnamka? No. Máš také bulharské rysy, víš, tak se mě to zaujalo, že se asi do Vietnamu trochu. Jsi taky nervózní, víš, tak, bo to tak jako poprvé pro mě, víš, tady tyhle věci, jako pe to nechytám a nevádí, prostě jsou věci, kde jsem si více jistý. Jo, dobré, neuč orla, jak se chodí, vole, po střeše, tak ti to řeknu otevřeně. Dobré, jsem ho malem zábil, víš, jako. Ahoj. Hej, mám hodně rád sushi, je sushi maki, aj nigiri, aj pičo wasabi, třešňu, úplně úplně tak, že mi to úplně protáhne pičo chamo vody v uších. A jaký máš ráda sporty třeba? Třeba takové nějaké, které se dělají ve dvou. Ve dvou? Jo. Třeba badminton? Já mám hodně rád badminton, ale víš, jak moc jsem ho nehrál, bo to si hraje s těma palkama, vždycky to rozjebu, bo dostanu rápla, chytnu vstejka, tak rozjedu. Prostě také Rošambo, víš jak?
Ty máš takový krásný romantický pohled. Dobré, hej, řekni takovou věc, já bych s tebou chtěl mít asi 3 děcka, pak bych ti podvázal vaječníky a ty bys mi řekla, dík taťko, měla jsem tě ráda. Píče, napiju se trochu. Dobré, sorry, trošku vodopád. Fontána pre Zuzánu. Viděla Fontána pre Zuzánu? Já jsem hodně dělal také bojové sporty, hodně kung fu. A tu jsem začínal jako hodně kung fu, že mám vaši Gary, Ojcuki, Makagery a tu, to je také moc mechanické. Mluvte pro mě. Mluvte česky, prosím, s dámou, česky. Jo, však jo, hej, mám tě vypnout, nerad, hej, to je neuvěřitelná bytost, ten člověk, víš, jak úplně nejvíc. No a pak jsem měl jako další sporty, víš, jako hodně jsem začal jako kendo, potom judo a pak jsem měl box, ale hlavně skončil jsem u Xboxu, teď hodně jedu komatsu. Já mám pocit, že mi úplně rozumíš. Že se mě chceš vyslechnout, že ti můžu říct úplně všechno. Víš, já se ti chci otevřít. Ne? Tak se podíváme spolu, úplně si dáme také čipsy, lehneme si do postele a ty mě budeš úplně tak jako mastirovat, já budu úplně vzdychat, úplně tak. A ty úplně jo, ještě, a já už dobré, už jsem. Víš, jak dobré, já si ještě trochu. Ukážu ti můj dvojitý bicep zepředu. Více komacu? To je hodně nebezpečný sport. Ne, počkej, to je bagr. Já jsem si to tady úplně poplet, tyjo, hej, to neřeš, to jsou moje věci. Krav mňágu taky hodně dělám, ale to je hodně ultimátní, že? Hej, kdybys, hej, já ti to řeknu otevřeně, slyšíš mě? Poslouchej, hej, slyšíš mě? Kdybys šla ke mně, jako se mnou někam, že? Jako teritorium prostě obejít, tak já umím také komacu a také prostě krav mňágu, že každého, kdo by se jako do tebe nějak opřel, že by ti třeba řekl, hej, pojď píchat, nebo tak, bych úplně okamžitě takhle bych mu dal, ne, úplně, a úplně bych ho takhle, a ty, jsem super, nic, dobré, jsem v pohodě. Protože mám pocit, že chceš, že mě chceš poslouchat a že mě budeš celý život poslouchat a... Jo. Mě nic nebolí, nikdy mě nic nebolí. Já beru hodně drogy a proto mi nic nebolí. Tam něco bolí? Když něco bolí, vem si drogu. Víš jak, lentilky a tak. Chápeš. Kurva mi praskla cévka. Můžeš mi to rozmasírovat? Dělej, nebo se vypnu. Dobre, tak mi to... Dobre, já jsem tě chtěl úplně překvapit, bo se zbal, jsem umřel, ale pro tebe bych pičo skočil ze skály. Dobre, už ji nechci. Pičo, arrogantní, vole, černoška. Dobře, vstávej. Jo? Běž už. Čus. Prosím, měníme opět pozice, prosím. Cinkni mi už, hej. Ano, a prosím, a musíte začít. Můžeme... Pojď na paku. Ano. Kdo vyhraje, ten jde na rande a platí večeři. Kurva, jaká jsi silná, hej. Co se děláš, hej? Nebojuj mi víc. Boj, piče, jaká jsi... Dobre, já ti nechávám. Čekaj, já ti nechávám. Bohem. Dobré, náhoda, pojď na pravou. Tak co, dobré? Jak se máš? Dobře. Víš, jak se jmenuju? Ne. Já tež ne. Ne, jakože nevím, jak ty se jmenuješ úplně nejvíc. Dělej! Pojď. Dobré, zásně nechávám. Zásně nechávám. Dobré, náhoda. Já se napiju trochu. Hej, víš, co ti tak řeknu? Ty brďo, hej, moje hodinky mi říkají, že na sobě nemáš gaťky. Ale já mám gaťky. Jo, fakt? Hej, že by mi šli napřed? A to byl taky for, ne, z jednoho filmu. To máš jedno, to neřeš. Řeknu ti vtip, jo? Taky eroticky, dobré. Hej, přijdu k Vietnamcovi, ne? Říkám, dobré, chci to jabko. On mi říká, dobré, však to je kouzelné jabko, promění se, co chceš, dej 5 kg navíc a promění se. Říkám, dobré, chci, aby to jabko chutnalo jak pomeranč. Dobré, kousnu si, říkám, hej, úplně nejvíc pomeranč. On říká, dobré, chceš něco? Říkám, jo, chci, aby to jabko chutnalo jak melon, kousnu si, je zás melon. Říkám, hej, dobře ty, říká, dej ještě 5 kg. Říkám, dobré, kousnu si znova, chci, aby to chutnalo jak... dámské přirození, ne? Dobré, si kousnu, říkám, hej, bracho, že to smrdí jak prdel. On říká, hej, musíš otočit. Hej, tak se tě musím zeptat, jako všech holek, jestli ti vůbec nemůžu dívat do očí, ne? Bo tady vidím úplně, to je dobrý akci, tak to řeknu, protože hej, že jak nemám problém pochválit, že jak mají bylo dobré, tak řeknu dobré. Hej, poslouchej, vždycky jsem se ptal holek, jaký mají rádi filmy, jaký mají rádi prostě sporty a také ty věci dokola, víš jak? A tebe se zeptám úplně otevřeně, máš ráda bandáž? Bandáž? Máš bandáž? Máš bandáž?
Jaké máš ráda prostě jaké sexuální metody různé, že? Nebudu to tak jako rozmazávat, ne, ale prostě jestli jako nezvládáš bukake a jestli nezvládáš prostě bandáž, jsou i jiné techniky, deep throat. Cože? No deep throat, nebo jak jsi to říká, nevím, prostě neumím anglicky. Některé výměny jsou vyčerpávající, je, chápu, dobré, ale víte, prosím. A nyní vám, dámy, rozdám lístečky, tam napíšete jméno toho chlapce, kterého preferujete, a své telefonní číslo, a já potom tyto lístečky předám vašemu preferovanému. Hej, poslouchej, víš, co, ti, co to máš? Co, jsem obřezávý? Hej, víš, co ti řeknu? Já mám z toho taky divný pocit. Taky smyšlené, jak zboží? No, já si myslím, že jako hodně holek by to chtělo dát, ty své kontakty, ale jsem je nechtěl. Jo, a víš co? Já jsem též nechtěl, protože jsem si říkal, nemusím jít rozesívat se mě všude. Jasné. Podle mě můj Mirovi nebyla žádná. Jo, asi. Hej. Mojmír měl plno kontaktu. Víš, co ti řeknu? Co? Že Mojmír se asi posral v kině, bracha. Jo. Yeah.